Victoria Arduino Prima ve verzi Pro. Je to třetí a to je nejvyšší verze vlastně Victoria Arduino. Je to takový malý Maverick, je to nejlepší pákový kávovar, který Victoria Arduino dělá. Jednopákový, výhoda Pročka oproti předchozí verzi, mimo to, že umí i technologii Pure Brew, to znamená umí i filtrovanou kávu, tak má zvýšený tlak boileru, díky tomu umí dělat sušší a rychlejší pěnu, která neobsahuje tolik vody, to znamená, že to cappuccino nebo ten výsledný mléčný nápoj je lepší. Má vlastně dva, ventil má rozdělený do dvou poloh, vlastně silnější a slabší. Používá to elektromagnetický vylepšený ventil, který je i na verzi Maverick. A má trošku větší boiler, díky tomu vlastně ztratil možnost vody z nádržky, to znamená je pouze na přímý přívod. Máte tady displej s kompletním nastavením, můžete si vlastně nastavovat samozřejmě zapnutí, vypnutí, tak jako u profesionálních kávovarů, teplotu, všecko řízený jedním displejem a nastavovat vlastně na hlavě jednotlivé profily káv, případně jestli děláte espresso anebo filtrovanou kávu.